večer, vážení diváci. Vítám vás na divadelním představení Lipčického ochotnického divadla Loď. Říká se, že pachatel se vrací na místo činu. My jsme zde před lety hráli, proto jsme se rozhodli, že máme-li hrát v Praze, že toto bude naše první volba. Před lety to byl velký úspěch. Já doufám, že dnes se nám to podaří naplnit z větší části. Dnešní hra je opět ze současnosti. Napsal ji pan profesor Jan Váchal a je to o tom, jaké starosti mohou mít rodiče s již dospělými dětmi. Tak doufám, že vás to bude bavit a přeji vám příjemnou zábavu. Ani do hospody nechodí. Co by dala jiná ženská za jistotu, kde má toho svýho chlapa? Prosím tě. A potřebuješ něco, Maru? Představ si, před chvilkou volala Tereska, za chvilku je tady, volala mi z nádraží. No fajn. Může mě otočit na druhý bok. Ty víš, co to znamená? Vím, že veze batoh špinavýho prádla, jako každý 14 dní. Karle, to je tvoje dcera. Víš, měl bys mít radost, že tu s námi bude. Jo, a z čeho? Vejde do dveří a já se zeptám, to je škola? A ona řekne, dobrý. Já se zeptám, a co jinak? Ona řekne, fajn. No. Cyniku, to je přeci tady hnedka jiná atmosféra, víš. Tereska, ta to tady prozáří jako sluníčko. No, to jo, no. Už se měla asi namazat. Myslím, něčím s vyšším ochranným faktorem. Ty prostě musíš zkazit každou radost, veď. Ty máš nějakou radost? Proč mi taky nějakou nedáš? A nebo neuděláš? Tak hele. No, dobrá, dobrá, no tak. Co je ode mě očekáváno? To zvládneš, Karle, easy. Hele. Přijede tvoje jediná, tudíž nejmilovanější dcera, víš, tak laskavě viditelně. No. No ale já jsem rád, protože ty seš ráda. No a když Tereska bude ráda, no tak budeme rádi úplně všichni. A nejen my, jo, ale kytky budou rádi, jo, všechny obrazy, jo, a kuchyň bude ráda, jo. A zahrada se možná ze samé radosti sama poseká, no. Ty víš, že jsi balván. No tak proto jsi si mě přece vzala, ne? No ale to určitě, to dobře. Je! Nazdar, tati! Je! Ahoj! Ahoj! Tati, tohle je Andy, můj manžel. Těší mě! Marie, máš tady to svoje sluníčko? Je Teresko! Ježíš, to je překvapit, že jsi neřekla, že nepřijedeš sama. No, mohli jsme si s maminkou nachystat bydle a pochodně. Prosím tě, jo, si nevšimli to bručom. Kde je ten mladý pán, Teresko? Mami, tohle je Andy, můj manžel. A tomu já říkám hotová sluneční erupce. Andy! To druhý. Manžel, jsem rád, že vás poznávám. A jo, vy jste se na mě zase domluvili, to je zase vaše nějaká ta legrácká na mě, blbý. Ne, tak tomhle já teda ne. My dva jste jako manžel, jako svůj. Ano, už dva týdny. Tak matko, tada, ode dneška pereš pro dva. Ty manžel. Proč manžel, na
Ať manžela... Jak manžela, já to vůbec nechápu, ať manželství. No to je vážná věc, to je vážné rozhodnutí, to je závazek. Tak řekni něco, Karle. No, tak mám mlčet nebo mluvit, nebo co mám dělat? Seš chlap? Konej. Hele, mladej, pojď sem. Jak se jmenuješ? Andy Tichý. Totiž Antonín, ale všichni mi říkají Andy. No, já jsem Karel Veliký. Nejspíš bys neuvodl, proč, co? A jen se nedělej, Maroš. Lukáš v občanku a ten, no, vodací list. Občanka, pravá. Ksi, pravý. Taky pravý. Antonín Tichý, ženatý. Manželka Tereza Tichá, Rozená Mašková. No tak to je jasný. Naše malá holčička se nám vdala a tohle vyšle. Je zeťa. Škole v oči. Já to vůbec nerozumím. Řekne mi někdo proč. To bychom vám tady s Tereskou právě rádi vysvětlili. Posaďte se, prosím. Je na to dost málo času. Jak má? Ježíš, jak málo zas času? Nač málo času? Já to vůbec nechápu. Víš, mami, za chvíli sem přijedou Andyho rodiče. Pak ale, mě to definitivně, já už jsem asi stará. Mně přešel smysl pro humor. Drž mě nebo sebou praštím, nebo možná někoho! A oni jako vaši vědí, že vy dva jste manželé? Ještě ne. No, no tak to už jsem viděl v jedný detektivce od Agáty Christie. Myslím, že se jmenovala 10 malých černoušků. Hromada lidí, kteří se neznají, se sejdou v jednom baráku a postupně se povraždí. Ale to byla vážně dobrá detektivka. Zdá se, že na filmy máte dobrý vkus. Nech to si řeknete později, ale rádi bychom vám řekli ten důvod. A proč byste ho museli za chvilku pakovat? A vaši vědí, že jste svůj? No. Ještě taky právě ne. No tak, to tak já počkám, až mu přijedou. Já se půjdu někam upravit tam starý břeště. No tak já se teda taky půjdu upravit. No ukaž Andymu dům, zahradu, nebo co chceš, mučírnu. A já se jdu převlíknout za člověka. Andy, neboj, mučírnu teď ne. To necháme až na večer. Naši jsou fajn. Já vím. Vždycky pro mě je to nejlepší. No, snad to aspoň taky trochu splňuju. No, nevím. Já to nevím. No, co se ti na mě nelíbí? Ale ne, já jen nevím, jestli jsme to přece trochu nepřehnali. No, myslíš, že poslat jim to SMS-ku nebo zavolat by bylo lepší? Takhle bude mít hezky pohromadě. Uvidíš. Jsou to dospělí lidé a pochopí nás. Jsou sice dospělí, ale nepochopí. O, nepochopí. Ale mají nás rádi, tak to budu alespoň předstírat. Tak jsme se rozhodli správně. No je na nás, aby to bylo správné. Je na nás a já každou vteřinu cítím víc a víc, že jsme udělali to nejlepší rozhodnutí ze svého života. To je u Braňky. Naši přijeli. Já pro ně nejdu. Marie! Hosti přišli, budeme jít dál. Ty jsi strašně v takových chvíli ještě žartovat. Mariko, zruší to, usni si trošičku kvůli mě, prosím. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Karel Mašek a tohle je moje žena Marie. My jsme rodiče zde přítomné Teresky. Dobrý den, ještě mě. Já jsem Majka Tichá. Mašková. A tohle je můj manžel Eduard.
Doufám, že nejdeme nevhod, víte? Andy nám řekl, abychom přijeli, ale nic víc nám neřekl. Víte, on je trochu tajný skáč. Jo, jen trochu? No, když myslíte. Eda, rád vás poznávám. No, jen aby vám to vydrželo. Prosím, ale nic. O, tak se u nás posaďte. Dnes to není v naší režii. Ale solo, budu hrát tady na všich hladí. Takže prosím. Drazí rodičové, rádi bychom vám tady s Andy s vámi probrali jednu jednoduchou, ve své podstatě rodinnou záležitost. Není milá. Zulíbání. Rádi bychom celou záležitost, tady jsme manželé, na pravou míru. S kým? Tady s Andy. Vy se chcete vzít? Tak to snad až dodělají vysokou, ne? Nikoliv, my už jsme svoji. Vy o tom víte. No, asi tak 10 minut výhoda domácího prostředí. A vy tomu rozumíte? Ne, ale snad nám to teď vysvětlí, pokud to vůbec jde. No, a my? Tak do toho. No, jak víte, my oba s Tereskou studujeme psychologii. A to nás přivedlo na takový nápad. No vzít se a ještě k tomu tajně. No tak jak dlouho se vlastně znáte? No, to je složitější. To bude potřebovat na vysvětlení pár vět bez přerušování. Času dost, televizi stejně nic nedávaj. Tak tedy, Teresky, jsem si poprvé všimnul na jedné přednášce. Hledově se mi moc líbil. Jak? Nemohl s ní spustit oči a už pro boha neruš maruš. Správně, líbila se mi. Měl jsem z ní takový hřejivý, lehce elektrizující pocit. Snad to samé mohla říct dneska o mně. Také jsem se ho všimla a neosifala jsem se. Poprvé jsme spolu mluvili před měsícem na jednom semináři. Teda, nemluvili jsme spolu, ale diskutovali jsme ve skupině asi 30 studentů. Je to lepší a lepší. Jak jsou vlastně dlouho manželé? Dobrý 2 týdny, no. Takže mezi tou besedou a svatbou uplynulo 14 dní? Proč takové prodlení? Úřední formality. Cože? No my, takhle to nedopovíme ani do rána. Ten seminář byl obecně o vztazích a jejich udržování. Hlavním tématem byla minulost a takzvané sňatky z rozumu, tedy situace, kdy dva mladí lidé vstupují do manželství pro majetek. Bez toho, aniž by se znali, nebo dokonce k sobě cokoliv cítili. Ale probírá se i jiná současná témata. Andy mě zaujal tím, jak obhajová možnost sňatků na dobu určitou. To existuje. A samozřejmě, že ne. Šlo o hypotetickou otázku. Jaké by to bylo, kdyby byly? Manželství na 5-10 let a potom konec. Nechápal jsem, jak takový pako vůbec mohli vzít na fakultu. Tak proč jste se ho pro boha brala? No, dobrá otázka. Počkala jsem si na něj a hned jsem se do něj pustila. Jak něco takového může myslet vážně? Jak něco takového vůbec může obhajovat. No. A on mě zaskočil tím, že si také myslí, že to je naprostá pitomost, ale že si myslí, že i blbý nápad má právo na svého advokáta. A tak se toho ujal. No, zjevně to nebyl jeho jediný divný nápad. Taky prosím. Počkal jsem si na něj a po té besedě jsem se hned do něj pustil. No, psychologicky jde o velmi zajímavé spektrum pocitů a nálad. Od prudkého odmítání až po totální rezignaci. Ale někde mezi tím, a to je myslím to, co by mohlo být přínosné pro dnešní úspěchanou dobu, je snaha takových lidí najít východisko v hledání vztahu, který je pevný
a obohacující. No, opravdu zajímavé spektrum. Vy taky si říkám. Rozumí tomu někdo? Ale já jsem prosazoval, aby šel na práva. Ale to ne! Na té lavici jsme spolu seděli docela dlouho. Vrátili jsme se k tomu hlavnímu tématu, tedy těm sňatkům z rozumu. A k tomu, že dva mladí lidé vstupují do manželství pro majetek, bez toho aniž by se znali nebo k sobě cokoliv cítili. No. A tam jsme se vlastně domluvili, že se nejdřív vezmeme a poznávat se budeme dřív, jako tomu bývalo dříve. Když se nejdřív vezmeme a budeme k sobě hledat cestu. Budeme hledat lásku na celý život. Já věřím tomu, že když se budu snažit dělat Terezku šťastnou a ona se bude snažit dělat šťastného mě, tak spolu můžeme mít krásný a bohatý vztah, daleko lepší než všichni ti, kdo prožijí obrovskou zamilovanost, pak spolu dlouho chodí, no a od manželství vlastně čekají, že to tak bude větší. No ale lidi se přece berou. Právě proto, že se milují, že jo, Karle? No jo, protože si myslím, že tu lásku ani neunesu. Protože já to tak úplně nechápu. Ani já. Já vidím lásku jako takové vzácné a hodně plaché zvíře. Když máš štěstí, tak ho potkáš. Ale je i druhá možnost. Nečekat na náhodu a nabídnout mu svoje srdce na dlaní. A ono přijde. Pomalu, opatrně, ale přijde a zůstane, pokud budeš moc chtít. Na lásku totiž není nárok. Opravdu? Není na ní nárok. Kdyby byl, tak bychom jí chodili pasovat na obecní úřad. No, ale i tak si myslím, že je to poněkud uspěchané. Pokud tomu rozumím, tak jste se vzali po 14 denní známosti. No, ne, my jsme se znali už po měsíci, ale jsme se seznámili na tom semináři a od té doby jsme se sobě důsledně vyhýbali. Formuláře jsme vyplnili po jménu, podepsané si je přidali přes kámošku, no a vlastně po druhé jsme se viděli až na té svatbě. Snad ne. To byl celý ten for. Juhu. No tak on to byl jenom vtip, to bylo celé jenom jako... Nebyl. Na té lavice jsme se domluvili, že si nejdřív vezmeme a poznávat se budeme až po svatbě. Jak to mu bylo dřív, když přišel pan táta za synem a řekl mu Andy, tedy vlastně Antoníne, vezmeš si Terezu ze dnešní psy a naše grunty se spolu. S tím klocem jsme si vláci, svatba je v sobotu, tak si nezapomeň umýt alespoň krk. Takže na té svatbě jste se viděli po druhé v životě? Ano. Počítá se i radnice. A kdo vám tuhle věc dosvědčil? Děkan se svojí sekretářkou. Ale museli jsme to slíbit, že nikomu neřekneme, že jsme viděli spolu. No tak já myslím, že je třeba najít viníka, že? Čeho, mami? Čeho? No přece, tohle bláznost, ty přece, a nemyslím si to jenom já. To si myslí táta, že jo, Karle? No tak prostě přišel jako první. A není to jedno nakonec. No, to není jedno, víte co? Já si totiž myslím, že s tím přišel tady váš mladý. On říkal, že po ní už nějakou dobu pokukoval. Chlapi, co všichni jste víte? No. A vaše dcera si okamžitě souhlasila, že? Jestli to náhodou nebude tak, že ho k tomu přiměla. To ženský měj náramně dobře. Jak které? Tereska je slušné, kultivované děvče. Chcete říct, že za to může náš syn? Přesně. A Andy je rozený gentleman. Tereska umí 3 jazyky a velmi obstojně hraje na klavír. A Andy je lepší. Dělal dokonce i atletiku a je velmi, ale velmi sečtěný. Fajn, tu jsem taky. Máme spoustu knih, že jo, mámo? Myslím, že nejzajímavější je to v kletnici.
Ale tam už není moc co číst. Děláte si ze mě legraci. No vy jste si začal, ne? Nebo to nebyl ty? Klid, pánové, klid. Ale jděte se, váš syn je na Karlově univerzitě a naše dcera je na té zatracené psychologii taky. Takže se lze domnívat, že stejně jako oni, ani jedni z nás, nejsme neandertálci, ne? O tom se není třeba přijít. No, ale si jo, otázka spíš zní. My si do toho vůbec máme nějak zasahovat. Ježiška, ale musíme, no tak když to mé rozum oni. Nebo musíme mít přece my, ne? To tak vlastně přišel jako první. Nespomínám si. Už mi to nějak vypadlo. Helenge, hej, tady na mě sklerózu tety Vilmy. Vilmu jsem nechleť, ne, co? Promiň, tetičku. No tak, čí to byl nápad? To není přece důležité. Pro nás to není důležité. Bylo to naše rozhodnutí a my si za ním stojíme. Jako jeden muž. Teda, jako muž a žena. Ergo manžela. Jako skála. Jako rodina. Základ státu. Ale mě by to teda taky zajímalo, jo? Přece mezi váma nepůsobila ta telepatie. No, no tak jak to tedy bylo? Ježíš Terezo, kápni božskou. Ne. Je to naše tajemství. Jo, jo. Respektujte to. Přece potřebujeme nějaké tajemství. Proč? No, proč? Protože to zatím tak jediné, co máme, kromu dacího listu. Jak to tak vypadá, tak se vyníká nejspíš nedobere. No, to jsme my dva rukou společnou a nerozdílnou. A popravdě, od vlastních rodičů bychom očekávali spíše podporu. Jsi veliký děs. Hoda. Žehnám vám, děti. Mohli se s tím stejně dělat nedá. Ty jsi se zbláznil, Karle. Tak děti provedou takovou blbost. A ty je v tom ještě budeš podporovat. A ten mám vyhna z domu, nebo co? No to ne, nebo jo. Kor, já sama nevím. Pojď si jich zeptej, studuju psychologii. Já myslím, že bude lepší, když se trochu sklidníme. Víte, asi nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že jsme všichni trochu ve stresu, že? Navrhuju bilaterální jednání. Prosím tě, sedni si, tady nejsme v OSN. No, já myslela, že bychom třeba promluvili nejdřív každý se svým potomkem a pak třeba s tím druhým, víte, a třeba k něčemu dojdeme. Tak já bych teda jeden zaručeně sklidňující návrh měl, ne? Co kdybychom si říkali? Když jo. Jsme teď jedna rodina, ne? Co? Co piva bys mohl narazit, Karlo, ne? Čertuje, my jsme spíš na vínko. Já jsem pro. Terko, přines skleničky. To snad nemyslíte vážně. To si myslíte, že se teď připijeme, potykáme a všechno bude OK? Ne, jen si potykáme a pak to jako postupně probereme a třeba k něčemu době. Tak Eduarde, pro dobrou vůli, jsme přece civilizovaní lidé, ne? Co? Hezky. Tak, ať nám to dobře dopadne. Karel. Eda. Marie. Majka. Majka. Karel. Marie. Eda. Jo. Marie. Andy. Maminko. Takže, Maruš, Terko, my bychom mohli obsadit kuchyň a Andy ho necháme s rodiči tady. Jistě si mají co říct. Andy, já to pořád nějak nemůžu pochopit. Jsem přece pro tebe s maminkou udělali první, poslední. Ale tati, přece jsem nevylopil banku. Ale oženil ses a nám si nic neřekl. A my teď tady musíme před cizími lidmi poslouchat, jestli jsi vzal pro to, aby se spojili nějaký krunty. To je jen přímě. Ale slušný,
líbilo slečnu rodičům alespoň představit. Nepředstavili jsme se ani sami sobě. S tím ho máš, tohle přece nemůže být můj syn. Víš, Andy, jsou určité hranice, které by se v rodině měly ctít. No, nebo překračovat. Překonávat. Rovnou bořit. Tak to vidíš, maminko, vychovali jsme si doma bořitele hranic. Ale tati, co pak se ti Tereska nelíbí? Vždyť je to hezká holka z dobré rodiny, milá, chytrá, inteligentní. A to ti stačí? No, lepší než kdyby kulhala, šilhala, hulila jak tovární komína, každého oslovovala, ty vole. Slyšíš, že holka, ještě je nás drzej. Klid, Edwarde, Podívej, Andy, víš, to se nám nesmíš divit s tatínkem, že máme takovou starost o tebe. Musíš uznat, že to, co jste udělali, není úplně normální. Já. Ale to jsem přece nařekla. Vzali jsme se s Tereskou, abychom vyzkoušeli, že jde krásný vztah a manželství vybudovat z ničeho. Odecílili jsi nás vůči sobě činně odpovědnými a i naší povinností se teď pokusit takový vztah vybudovat. Popravdě mě baví dělat Teresku šťastnou. Ale tak je to běžné v životě. Lidé spolu chodí a dělají se navzájem šťastnými. No, právě že je to tak běžné. My to chtěli udělat jinak. No, tak se to udělali. Jseš šťastný? Jsem. Připadám se jako kocour u misky na smet. Misku mám jistou, na to mám papír z radnice. Ale aby v ní každý den byla ta smetana. A to se musím zasloužit sám. Vidíš, maminko, on si vlastně vzal misku na smetanu. To se asi bál, aby si ji nevyhlí nějaký jen kocour. A proto z rodičů dělal pitomce. A to mi křiť. Pitomci jsou snad silné slovo. Tak voli. To už radši ty pitomce. Mám vás rád. No tak se rozveď. No to nejde. Slíbili jsme dobrém i ve zlém. A je to venku. Nás testuje aplikovaná psychologie v praxi. Jasně. Nejdřív nás uvedli do stresu a teď nás testují. Ale, výkové testy nedělám. Jsem tak naštvaný, že bych šel do mínusu. Zkoušíš nás, je to pravda, veď, Andy? Ne, zkouším sám sebe. A nechci Teresku zklamat. Rozhodl jsem se, že budu hledat lásku, jako se dřív hledala zlato. Jak? Jako budeš hledat krumpáčem? Ne, ale to šel zlatokop do divočiny, zatulku kolíky, no a začal hledat. Buď našel, nebo ne, ale nikdy by nenašel, kdyby nehledal. A co když ji nenajdeš? Najdu. Věřím tomu víc a víc. To je tak romantické. Prosím tě, proč? Teresko, už se můžete vrátit z azylu. Voláš mě? No, já myslím, že si tady máme poznávat navzájem. Jo, jenže já tě nepoznávám. Zajímavé. Ale, psychoanalýzu nepotřebuju. Klid, pánové, klid. Myslíte jako, že tady skupinová psychoterapie fungovat nebude? Nejsme anonymní alkoholici, ne? Ale nějaké řešení by se hodilo. A je, večerní chvilka s psychologií. Ježiš, je to nutný. No asi jo, pokud chceme přežít. Máš na někdo lepší návrh? Necháme to vyhnít. A ne, jsem pro radikálnější řešení. Jasně, gilotina. Mohu na slovíčko? Ovšem. Vypadáš jako rozumné děvče. Jen vypadám. No, řekněme, že rozumím tomu, že vám ta svatba přišla jako zajímavý psychologický experiment.
Ale já myslím, že už toho bylo dost. Co to jsme začali? Ale Andy je ještě dítě. Víš, muži dospívají mnohem později než ženy. Pozor na jazyk. Je to můj manžel, můj muž. Ale studuješ sice psychologii, ale psycholog ještě nejsi. Dokonce mezi vystudovaným a dobrým psychologem je sakra velký kus cesty. Takže mi nerentgenuj očima, do hlavy se mi nedostaneš. Platí to tykání pořád? Prostě. Vidět ti až do žaludku, Evo. Tobě nevadí, že jsem si Andyho vzala. Vadí ti, že to nebylo tvoje rozhodnutí. Očekáváš od Andyho nekonečný vděk za život a za výchovu. Očekáváš, že ta vděčnost bude větší než jeho sny, potřeby, touhy, nebo dokonce láska? Koukám, že jsi ostrá jako břitva. Jen bráním svého muže. Ne, ne. Jen omlouváš svoje neomluvitelné chování. Myslím, že tebe budeš dlouho čerpat. Konzervativní mastodont ztracený v moderní době. Ale jsem, jaký jsem. Mě už nezměníš. To ani nechci. To je věc Vaňky. Moje budoucnost je Andy. Ne. Andy je moje minulost, přítomnost i budoucnost. No, tedy naše společná budoucnost. Právě teď nesouhlasím. Mám to chápat jako vyhlášení války? Já bych to tak nenazval. No, pokud budeš po Andy chtít, aby si vybral mezi mnou a tebou, tak je to válka. A v té nakonec prohrajou úplně všichni. Já s tím nezačal. Já myslím, že to ještě nezačal. Stále ještě čas na dýmku míru. Vůbec netuší, co takové manželství obnáší. Ale teoreticky vědí víc než my. Jsme šli. Oni to studují. My jsme šli cestou pokus omyl. Jo, zatímco oni jdou cestou omyl omyl. Ale Terka měla hezký recept na spokojené manželství. Terko, jak byly ty zkratky od toho psychologa, co jste se u něj učili ve škole? Toto manželství. No jak se vlastně jmenoval? On se jmenoval Stanislav Kratochvíl. A jak ono to bylo? Muž od ženy očekává, ostan nestá se za uu a manželka od muže zase popo, dupo, vypo, vice. Pro boha, co je zase tohle? Muž od ženy očekává osta, což je obdiv stále, i když zrovna není co obdivovat. To asi souvisí s faktem, že muže tvoří 30% ješitnost a zbytek je voda. Nestá je nezatěžovat starostmi, nebo ne alespoň těmi běžnými. Muži se zajímají o fotbal a politiku. Ještě basketbal. Cezar sex, když se mu zachce. Sex, když se mu zachce? Lepší než s kým se mu zachce. No a oku je uvařeno a uklizeno. Osta, nesta, Cezar. No a holky? Holky ty to mají. Manželka očekává popo, dupo, vypo, vice. Popo je posedět a popovídat. V lepším případě i vnímat, o čem žena mluví. Ducho je duševní porozumění. My ženy jsme prostě romantické duše a každá chceme svého rytíře na bílém koni. Vypo je vycítit, co žena potřebuje. Což je ovšem problém, protože toho většinou muži nejsou mentálně schopní. Ale i snad se hodnotí. No a více je vyjadřovat lásku celým svým životem. To znamená nezapomínat na narozeniny, svátky, důležitá životní výročí a občas koupit bomboniéru, květinu, nějaký šperk. A nebo třeba Mercedes. No, tak to máte teda zmák. No, já myslím, že je to celý kranatr. Co? Kravina na druhou. No, ale jsou stejně i důležitější věci. Kde třeba budete po svatbě bydlet? No klidně u nás. Mě už stejně nebaví chodit do patra. Takže můžou mít pro sebe celý vršek. No a u domu je pěkná zahrada, velká, tam se vejde kopa vnoučat. Vnoučat. Kopa
Taky kopa je 60. To je mandel. Ne, mandel je 15 a 4 kopy, 4 mandele jsou kopy. To je jedno. Na zahradu se vyjdou všechna vnoučata, co se urodí. Čím to tady mluvíte? Co se sotva vzali? Jasně. Na vnoučata bude čas, až poslat po škole. Jo, navíc teda, pokud já si dobře pamatuju, tak na výrobu dětí je taky nějaká výrobní lhůta, ne? Už je 9 měsíců. Pokud nám to teda Brusel zrovna nezmění, jo? Když se to tak veme, tak já se na vnoučata docela těším. Nebo radši ne. Víc se na ní neznají. Jestli jsem to dobře pochopil, tak jste neměli ani jedno rande. A počítá se i radnice. A co svatební hostina? Kde jste byli? U stánku. Měli jsme každý dva páky v rohlíku a napůl velký zmrzlinový pohár se šláčkou. Jen to, no to je hrůza. No, opravdu hrůza. Zmrzlinu na párek v rohlíku. Většina peněz padla na svatební kytici. To se musí napravit. Svatbu jsme prošvěli, ale svatební hostinu, tu bychom uspořádat mohli. Tam není časový limit. Ani váhový. Všem do tu sakra pořád mluvíte. Nejdřív vnoučata, teď svatební hostina. Já už toho mám dneska dost. Majko, jdeme. Dnešek stačilo. Kam? Do hotelu. Potřebujeme to s maminkou probrat v klidu o samotě. Ne, ale nemusíte, my máme nahoře spoustu místa. Karol říkal, tam se vyspíte, tam se nejdete. No, jak jsem říkal, chceme to probrat s maminkou o samotě. Eda se bojí, že máme v pokoji mikrofon a je mu jasný, že hotelový pokoj už napíchnout nestihneme. Ha, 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 na humor, nemám náladu. Andy, doprovodíš nás? Jistě. Tak naschle a hezké sny. Andy, ahoj. Brzy se vrát. Ty, že máme nahoře u mě v pokojičku rozečtená ta jedna skripta. O, skripta, to určitě. Tak já budu radši vyčkávat na Andyho brance. No, to bude nejlepší. No, a my taky půjdeme chvílenou, ne? A vrací na to zítřejší plání. Omlouváme se, máme technický problém, ale jinak je přestávka. Pěkná. No, pěkná to by byla, ale nějaká krátká.
trošku moc vzdušná střezna. Nebo myslíš, že do ní nemám hodní nohy? No Teresko, nohy pěkný, ale jsou nějak vidět až jako moc celý. No, a nejen ty. A to se teď tak nosí, je hezká. No, já nevím, je teda 21. století, ale tohle trochu... To dítě z Paříže. Z Paříže. Nebo teda aspoň ten Vietnamec v Tržici to říká. Paní, to z Paříže, to moderní, to sexy. Terezo, nebuď drzá, nebo tě plásnu přes to, co tady na nás vystrkuješ ty. Zasloužili byste na plázet, víš, vyvedli jste pěknou velmi. Doufám, že ne. Já jsem se jen bála, abych nezůstala sama. Cože? Taková hezká holka po mamince pěkná. Vždyť na tebe se musí kluci lepit jak vosy na bonbon, co blázníš. No, taky to není problém těch kluků, ale můj. Na moje hlava plná psychologie. Věřila bys, že když jedu tramvají na přednášku, tak než tam dojedu, mají ode mě všichni cestující hotový osobnostní profil. A to se na ně jen dívat. Proč ne celou diagnozu? No. To si přesně uhodila přebíček na hlavičku. Moje hlava plná psychologie, každýho ne, naskenuju, analyzuju, kategorizuju. Vlastně každý kluk, který kolem mě projde, je hned vyhodnocen buď jako genetický nevhodný materiál, nebo perverzní uchyt. Nic mezi. Andy. To je stejný pako jako já. Chtěl se se mnou seznámit, ale bál se, co se o mě dozví. Jo, a proto jste se vzali, aniž byste se poznali. No, jasně. A řeknu ti, byl to nápad za milion. Prostě, všechno najednou ze mě spadlo a nemusela jsem řešit, jestli je pro mě vhodné nebo není. Je prostě můj a já si ten vztah prostě jen užívám. Ale u mě už si taky nějakou tu... Uchybu to, uvěřila. No řekni ti celou řadu klasických, a několik dosud v literatuře nepopsaný. Ale jsem připravená s nimi bojovat, mami. Jsem šťastná. Tereska, no to víš, že já si nic jiného nepřeju, no. Mami, mám tě ráda, strašně moc. Ale na rozvod. Na rozvod už mě pozveš, veď? Ale. Že to bude klasika. Dokud nás smrt, neroste. Kam s tím jdeš? Nesu snídaní Andymu do postel. Musím si ho přece hýčkat. No, aby si noc nezvykal teda. No, já když si podívám na tu dnešní kanapé a vidím ty péra takhle dolů, že by to bylo tím, že tady manželské hýčkání nekoná. Já nebuď drzá. Ale ne, já je vidím tu tátovu deku na kauči. Vždyť víš, jak táta někdy strašně chrápe, ale... Fajn, aby řeč nestála, ale už musím jít. Ten můj lev už má po ránu strašně hlad. Ten můj lev má už jenom hlad. A nejenom po ránu. Tak ráno, tak ráno. Na základě, já jen projdu. Kam jdeš? No tak dnesky já, no. Aby ty oči nevypadly, víš? Ale že se nám ta holka povedla, co? Radost po ohledě. Ty neměl bys si jako otec spíš jako žárlit? Vždyť já žárlím. Viděla jsi? Dnes jim snídaní. Že mě to hnedka nenapadlo. To je přece hezký, to by se mohlo ujmout jako taková nová rodinná tradice. To by mohlo, to je výborný nápad snídaní do postele. No, tak dohodnu to. Můžeš mi to donést do postele. Na koho zapomeň? Neuvěřitelně drobíš. No a co? Chutná mi, jo? Prosím tě, teď Karle, my bychom si měli nejdřív se stývat noty, než přijedu Tichovi. Nebo tiší, jak to je? Co já vím? No to je jedno. Hele, jaký my dva zaujímáme stanovisko? No co chceš zaujímat za stanovisko? Mladí mají nespochybnitelný papír z radnice a tuhle noc strávili pod naší střechou nejspíš jít nejenom hlubokým spánkem v jednom pokoji, jo. Naše dcera je průhledná jak víla
A ještě mu ráno nese snídaně až pod nos. A teda myslím, že tu není moc co řešit. Ne, tohle jsou, oni jsou třeštidla, víš? To nemůže vydržet celý život. Je na nich, aby našli společnou cestu. Oni už si nějak poradí bez nás. Jak? No, nějak určitě. Ale třeba mu právě nahoru nesla otrávený kafe. Mariša, prosím tě, ty si ze všeho musíš dělat srandu. Hrozně. Ale Maruš, vem to tak, kdyby Andy ho přivedla před svatbou, tak bychom jí ho třeba rozmlouvali a ona by nás jako poslušná dcerka poslechla, no a dost možná by tak přišla o velkou životní lásku. Tím jenom pomlouvá, že se vdala bez rozmyslu. A naše rady jsou stejně starý jako my. Pro ně jsou nepoužitelný. No dovol. Hele, mě životní zkušenost naučila, že ženský mají v sobě zabudovaný takový rada, jo? Šestý smysl. To je blábo. No a jak jinak by bylo možný, že jsi mě vzala? No jen si vzpomeň, jak jsme se seznámili. No? Byl jsi mi za krk, kvůli tu kofor, víš, šli po mě vosy z celýho krku. Správně. Bláhově jsem si tehdy myslel, že za sebe ty šaty strháš. No a ty jsi místo toho skočila do Vltavy a vyplašila mi všechny ryby. No a tvoje rybičky mi byly úplně ukradené. No a vzpomínáš, co jsi tenkrát řekla, když jsi vylezla ven celá urousaná? Dívala se na tu spoušť a mezi zuby si procedila. Kdo si mě teď vezme? A já se nabídl, že klidně já. Pane bože, tak ono je to genetický, no. Ale není, když my jsme přece spolu ještě přes rok chodili. No tak se to urychuje, no. Ale Marko, přešel tu na pochopení. Já myslím, že jestli Terka od nás něco potřebuje, tak je to podpora. Já nevím, já s tím prostě pořád nejsem úplně v klidu, no. No s čím jsi vlastně nespokojená? Proč si vlastně neřekne, že je to všechno úplně v pohodě? Jo, takže mám vlastně mít ráda, že jsi vzala kluka, který ho vůbec nezná. No tak třeba je to ta láska na první pohled? Čoká, jo, ona to spíš láska na jediný pohled, víš, zatím. Hele, Marušo, minulej týden mi Lenca v práci vyprávěl, jak přišel nápadník zajítit tu školu. Ale představ si frajera, s dlouhejma mastnejma vlasama, jo, na krku řetěz jak od krávy, jo, odtrhaný džíny a zahumusený Kanadák si to štrádle přes jejich památeční peršan pobývá. S těma třásním. No tak to si píš. A víš, co řekl Karl, a víš, co řekl Vencovi jako první? Ne. Nemáš cigáro, sokole? Co to nechám? Vyrazil s ním dveře, to je přece jasný. No, Jitužka pak probrečila celý večer, že prý má po veliký lásce. Tak to je mi ten přeštudovaný Andy fakt o dost milejší, ale jo. Já vím, že to bylo takový narychlo, náhodně hrozně. Náhý, jo. Já myslím, že by naší strategií měla být pasivní rezistence, jo. Já neříkám tak ani tak, jo. Ale uvidíš, že na moje slova dojde, jo. A zasahovat budeme teprve, když bude nějaká krize. A pouze na znamení, jako autobus. Já nevím. Ale ty snad chceš, aby šla Terka proti nám. To ne, no to by neudělala. A možná, že ji udělala, kdyby si ji postavila před dilema, jestli my, anebo Andy. To neudělala, veď. No. Karle. Ježiš. No tohle se dlouho nestalo, no. Karle. To je teda blbý, takhle před lidma, jo, ale... Často mi to nechce říkat, mě to nejde úplně přes zubu, jo, ale... Připrav... Karle, ty máš asi pravdu. Chce ho Tereska. Tak ho chceme jim jevejt. Měla jsem dceru, budu mít syna, no budu prát za dva. Ty ale, jej do věleci. To řekneš sám, teď. To se ví, že jo, řeknu mu. Vítej do rodiny, sokola. Ha, mě o sokolu a jde na střeše. No, tak vypadá, že dorazili naši úhlavní příbuzí. A jen jdu otevřít, Maruš, jo. A všimni si, že se vztyčenou hlavou... Pojď, draku, ono ti nic jinou nezbývá. Ahoj. Hezké ráno, ahoj. No, to doufám. Ahoj, kde jsou mladí? Ještě nahoře. Andy, dostal jsi mě do postele, skrčím pro ně. Hergot, tohle
Uhání. To víš, musíš se snažit, když se na toho tvýho synka stojí taková dlouhá fronta. Na schodech jsem viděl pár princezen, několik zpěvaček a až po střechu top modelek. Hele, Andy není žádná chudinka, jo? Je jen trošku víc intelektuál. Asi nejspíš proto si ho ta naše holka vybrala, ne? Je asi taky intelektuálka. Ale pohání ho, nadbíhá mu! Si tě, proč by ho měla, proč by ho měla uhánět? Vždyť jsou manželé! Ale mně se to zdá milé, snídaní do postele bych si taky dala. Jo, ale to Andy jí dostal od své manželky. Dalí vás. Ahoj, mami. Dobré ráno. Nazdar, tati. No, dobré ráno. Uvidíme, jak dopadne den. Justné, justné, máme problém. Eda se tváří vážně. Tak jsme s maminkou, jsme se dlouze radili o nastalé situaci a jsme toho názoru, fit maminko, že by se Andy a Tereza měli rozvést. Tak my jsme se všichni krátce radili a jsme toho názoru, že nevíme proč. Proč, to je přece jasné. U mě tedy ne. Vzali se a přitom se vůbec neznají. Takže se mají rozvést, aby se nemohli poznat? Bojíš se, že když se poznají, nebudou se chtít rozvést? Ha! Podle mě by lidé vážným životním krokům měli přistupovat s rozvahou a s rozmyslem. Přesně, tak nač ten spěch, když on totiž jde do rozvod. Je taky vážný životní krok a rozhodnutí, že jo? No. Mě neberete vážně. Měli by se rozvést a následně své partnerství registrovat. To je jenom prostě jenom pohled páry a toho nejsem. To je diskriminace. Já protestuji. Tak dost. Rozvedou se a basta. Andy. Snad tvůj otec k smíchu. Ne. My s maminkou, že ano, trváme na rozvodu. No, jasně. Vyzývám tě, Karle, aby si své dceři důrazně domluvil. No, tak to už jsem párkrát zkoušel a od jejich 6 let už nevidím žádné výsledky. Ale, jsou to naše děti, musí nás poslechnout. Ale mně stačí, že občas přijede domů, že řádně studuje a nefetuje. Nefetuju. Rozvedu se. Konec konců, tady jde o štěstí mého syna. Jo. A já zase plně podporuji svoji dceru, viď? No a já pevně stojím za svým zrčákem, cože mrože. Jestli se Andy nerozvede, tak ho vydědím. To už jako nedostanu žádný kapesný. Ani korunu. No, a znáš tohle? Znám jednu dívku, dáma Dukáty, má Dukáty. A chalupu a chalupu dostane od táty. Ještě tu, hlubu. A novou, a novou, a novou, a novou. Jsme snad blázinci. Máko, no jaký máš na to názor těhno? Mě se na nic neptejte. Já jsem tady jenom od toho, abych souhlasila. Jedno s čím. Co takhle zkusit cvičení 28? Myslíš, přece románku? Je pravda, že tady s Tereskou se zatím moc neznáme.
ale takový byl plán. Co mě ale překvapuje, jsou ty tví rodiče. Co je dobrá stvůj? Co ti myslíš? No, ty tví rodiče. Zajména tvůj otec. Děl všechno zlehčuje. Ale je to čtverá. No, víš, lehkomyslný mluvka. To si dám na vizitky. Vidíš? Co když jsi stejná jako on? Co když náš vztah bereš jen jako vtip? Můj otec se sice občas chová jako děcko, někdy zase jako stand-upový komik, ale co ten tvůj předvádí tu předobraz a co si o sobě vůbec myslí? No. Hm. Myslíte, že jsem nějaká nula, nebo co? Můj otec není žádná nula, ani nejí vrtoši. Otec je zásadu. No, tedy alfa samec. Alfa samec je rozhodně lepší než beta samec. Co když jsi úplně stejný jako on? No. Jestli já jsem stejný jako on, tak vůbec nevím, jestli tě mám chuť ještě poznávat. No, ti stačí, co vidím. Jak bys vypadal za pár let? Tak já bych si... Ne, tak radši. No, jak bys vypadal? Se snaží být trošku vtipná si, viď? Přemýšlím. Kam záločí, viď? No, a ty rozum. Číslo 28, řízená hádka. Jak to poznám? No, protože jsi bordelářka. Pořád se tu válej někde tvoje skrytka a studijní materiály, no tak si v nich občas čtu, no. Moment! No, to nebylo doopravdy. Ne. Andy, jak teď vypadá? Pořád stejně, tati. Pořád stejně. Už jsme s maminkou měli takovou radost, že je všechno na dobré cestě. Rozvod už byl na spadnutí. Lituji, rozvod nebude. Já testoval jako nějaký pokusný králíky. Lepší než laboratorní krysy. No, ale já jsem teda nadšená. Sešli jsme se tady v dokonalé sestavě. Andy, teda Enfrovy. Eda je typický cholerik. Rychle splane a uhasit ho nelze ani silným slovním dělem. Majka je melancholik. Přijala fakt, že na jejím názoru vůbec nezáleží. A táta je flegmatik. Je to jedno. Sarkastický flegmatik. A Mamča je sangvinik. Raduje se ze všeho, co přijde a zastává názor, že nikdy nemůže být tak dobře, aby ještě nemohlo být líp. Vás by mohli vytesat rovnou do učebnic psychologie. No a tebe do seznamu brzých dětí. Ale mám omluvu. Jsem tvůj genetický otisk. Ale než tady definitivně vybuchnu, jak mi bylo předpovězeno, tak by mě teda zajímalo, bude ten rozvod, nebo ne? A myslíš rozvod obecně, nebo rozvod nás dvou? No, samozřejmě, že ten váš rozvod.
Budeme hlasovat. Kdo je pro? Mámo? Já se asi držím. Kdo je proti? Nazdar. Kdo se držel? To jsem tu jediný normální, jenom já. My ne. My jsme do sebe bláznivě zamilovaní. My taky. Mámo, jdeme. Tak dost, hele. Uplatím právo pána domů, jo? Mladíve, na zahradu. Ženský, do kuchyně. Chci mluvit s Edou. No, ale nám by to čistě ze studijních důvodů také zajímalo. Ne, jsem řekl, to je rozkaz. Leva. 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 Tak Eduarde, o co ti vlastně jde? Nikdo mě tu neposlouchá. No víš proč? Protože mluvíš jen o sobě a tohle je hlavně o nich. Ale Andy ještě nikdy nic neudělal tak o Katě za našimi zády. No tak, dospěl no. Ale je to můj syn. No a moje dcera. Já bych měl být na větvi. Kdyby Andy ho přivedla a představila jako svýho kamaráda, spolužáka nebo rovnou jako přítele a chtěla s ním strávit noc v jednom pokoji pod mojí střechou, no tak bych to jako otec teda rozhodně nevydejchal. Co bys udělal? No, rozsadil bych je, nebo rozležel, nebo jak se to řekne. To je jedno, prostě bych je od sebe odseparoval, aby každý spal jinde. No ale, hele, jsou manželé. No tak je to normální, ne? Co tím jako chceš říct? No, že vlastně vy jste a Mohladu se zachovali správně. Sex až po svatbě. Měl bys to ocenit. Jako, měl bych ocenit, že se vzali za našimi zády a udělali z nás vlupce. Ale ne, měl bys ocenit, že nás zbavili dvou největších problémů, které otcové s dětmi prožívají. Ale, tak za prvé, je to hledání partnera. Představ si, že by ti Andy vodil domů holky jako na běžícím pásu. Jedna by měla fialovou hlavu, další by měla tetování, pak by přišla holka, co by mluvila jak Dlaždík, pak by přišla další, která by měla velký kozy, no ale místo mozku silikon, jo. A nakonec by si přitáhl jednu rovnou z basy s tím, že ji jako psycholog zachrání. Přerazil by ho. No, má slušnou holku ze slušné rodiny, no, ale tak buď rád. Nepravšej čáhru v reklamce, slušná holka ze slušní rodiny. Slušná holka ze slušní rodiny. No, hele. A pak je tu ten druhý otcovský stres, jo. Svatba. Těch problémů a běhání. A co víc, po celou dobu úplně hysterický manželky. To jako matky, jo. Aby to bylo hezký, aby se na nic nezapomnělo, aby s námi koukali. No, a ještě musíš být po celou svatbu v obleku a tvářit se státnicky. No, prosím tě, dej mi pokoj. Ale jak poslouchám, jsi hrozný lenoch, co? No, Eduarde, znám tě chviličku, ale vím, že by zařizoval kulový, jen bys komandoval Majku. Ale tohle nebudu poslouchat. Tak o tom zkus aspoň přemýšlet. No, tak tohle vidím na velkýho cloumáka. No, minimálně od korun. Tak čo, Otovo? No, dobrý, jak to dopadlo? Asi dobře, nevidím nic rozbitýho. Víš, co nejhorší na tom je, že když se budeme snažit, tak budeme chtít stejně, na tom nic nezměníme. Mladý se prostě rozhodl, že ten svůj experiment dokončí do konce. Ani se nedivím, Andy je celý berán po tátovi. Ale musím říct, že mě to teda taky mrzí. Ta svatba ve Dolkách, já ti rozumím. No nebyli jsme tam, viď. Teď my nemáme žádné fotky, my nemáme žádné vzpomínky, či my se budeme chlubit, na co budeme vzpomínit. Za to na tenhle víkend teda nezapomenu. Ale jedno řešení bych měla. Teď my si ty fotky můžeme
být sami. Máš na tvůj času. To ne, ale existuje Photoshop, ne? Můžeme vzít fotky našich dětí. Vybereme jim hezký šaty, atraktivní prostředí. Kokořím. Jo, kokořím je prýma. Svatební kytku. No to smícháme dohromady, no a my se můžeme vytvořit celou fotoknihu. Já není to podvod. Ale ne. To je jenom realita dnešní digitální doby. Nebo si myslíš, že lidi žijou tak, jak se prezentují na Facebooku? Zlatý oči. Jako máš pravdu. Děti nám to zavařily tajnou svatbou. Tak my jim kolo platíme. Chlubem fotek si fiktivní svatby. A na těch fotkách bude ta svatba, Majko. Na kokořině. Přesně podle našich představ. Nadáme jim to jejich vlastníma zbraněma. Kde je Karel? V kuchyni. Skočím pro něj. Stůj. Karle! Herink volný, kolo 15, 16. Jako sem. My s maminkou trváme na rozvodu. No, já trvám na posvatební hostině. Pojďte, dohodneme menu. Ignorují nás. No, zjevně. Asi by to chtělo víc vnímat realitu. Ale na čí straně vlastně jsi? No samozřejmě, že na tvojí. Jedině na tvojí. Jen si myslím, že bys mohl lehce korigovat svůj postoj. Víš, tak o 180 stupňů. 180 stupňů. Ale opak rozvodu. Vlastně žádný rozvod. No, můžeš tvrdit, že jsi je tím požadavkem rozvodu jen tak zkoušel, jako to oni dělali nám. Ne, na to mi neskočí. Jahody, jedině jahody. No jo, oba víme, že do nás sedí jak do hubený kozy. Hele, musím na tom trvat, jinak ztratím tvář. No, tak víš co, tak trvej na něčem jiném, nekompromisně. By možná šlo. No nasádla jedině přes mojí mrtvolu. Myslím, že není na nás čekat. Jdi do toho, bratu, jdi. Sleduj. Hej, vítám. Něco vám teď řeknu a můžete mi věřit, že na tom budu nekompromisně trvat. Jak by řekl klasik, přes tohle vlak nejde. Je to moje nepřekročitelná podmínka. Trvám na hovězím vývaru s játrovými kneříčky. Kdo je pro? Chváleno. Vidíš, už mi zobou z ruky. Hlavně mi pomol. A hostinu platím já. Hostinu platí vždycky otec nevěsty, jo. Běž si na svůj píseček. Ale kerej, když už je po svatbě. Hedo, koupím prstínky, no. Cože? No. Oni nemají prstínky. Máme. No, ne. Hele, obal jsem. Ruku. Druhou. No fakt, ty nemají. Máme. Oni mají prstníky v mobilu. Ale jsme nemohli koupit. To bychom se museli setkat v tom obchodě a pravidlo znělo vidět se až po svatbě. Ale jsi jistá, že si ho připojení neupustila na hlavičku? Mě by spíš zajímalo, jak to vlastně bylo. No, když nás oddávající vyzval k výměně prstínků, tak jsme vydali mobily. A vzájemně jsme si poslali SMS-ku a pak to bude ukázat. Ano, se zjistil, co? Vypadal trochu na mrtvici. Říkal něco o tom, že já si pojedu do důchodu. Ale prej až po prohraných volbách. Dobře, pojedeme do klenotnictví,
mladí vybírají prstínky, já platím a maminka se bude za všechny dojímat. A hostina bude tady u nás. Pojmeme to jako velkou zahradní party. Jo, jasně, hele, už to vidím, jo. Nejdřív si vyměnějí ty prstínky. Pak si dají polibek, aby si maminky mohly poplákat. A pak přijde na řadu slavnostní slib. Jakej? Slavnosti nám slíbíte, že už rodiče nebudete nikdy překvapovat. Klidně. A pak přijde na řadu hod kyticí. A ty se ještě. Je pokol. No, a pak už vypukne ta bohapustá žranice a volná zábava. A taky hudba, zpěv, tanec a utahování si z obou tchyní a ženicha. Tak to šlo hladce. V podstatě jsem morální vítěz. Jistě, tatínku. Ježíš, Kručna, a ty podívej, kolik je hodin, ujede na vlak. Jo, vezmu Paťoka, se to spolstí neposlední vagón. Ale my už jedem taky vlak nechte ujec, my vás vezmeme autem. My to asi zůstaneme, co mámo? Ahoj, Šťastný, nezlobte se na nás. Misterská opravdu líží. Manželství, jde dojít k opravdové lásce. No, a my to ze srdce přejeme vám i nám. Tak jo, tak zase víkend. Ještě teda skočky. Tak matko, jaký je poučení z krizového výboje? No, taťko, tak teď už přežijeme úplně všechno, víš? Ale chvilku, pro malou jenom, jsem měla strach, že přejde humory tebe a to by bylo fakt dost blbý. Co? Je blbý je, když neberou ryby. Rovná dcera, to je prdkačka. Ale jak upřemýšlím, co nám jednou provedou vnoučata? No nejspíš se nejdřív rozvedou. Aby se teprve pak vzali. Ne, počkej, to vidím. Možná se za ně oženějí hologramy, rozumíš? Tam nemusí. A nebo si vezmou roboty. Nebo ty. Mimo zemištění, co? Jo. A nebo jim partnery přidělí ta umělá inteligence. Mám nebo... počkej. Takhle představ si to. VZP, víš? Rozumíš, podle rodinné anamnézy a diagnózy. Já to rozumím. Hele, ale možná. Možná, že už svatby nebudou vůbec, protože nebudou moderní. Kájo, říká se kůl. Jo, tak. Hele, a teď přemýšlej, že by v budoucnu mohla být svatba i třeba trestnej čin. Hele, omezování osobní svobody. Mohli by nás zavřít. Víš to, miláčku, tobě to ale může být jedno. Víš, ty už to se mnou máš stejnak na doživotí. Jako Tereska s Endym. Tak. Jako naše Tereska se naším Endym. Karle, co děláš? Říkám, že nejdřív popo, posedět, popovítat, víš? Já bych to normálka, ne? Sex, ty sami za... Karle!